Dámy a pánové, mi ctí přivítat mezi námi zaštiťovatele tohoto festivalu a hvězdu filmu Primátor, Primátor Pavel Bém. Ano, pane, ano. Pane primátor, zde je vaše mluvidlo, je to zapnuté, funguje to. Krásný podvečer, dámy a pánové, já to chápu. Ten film je pro mě závazkem, který tady teď musím učinit, že Dny evropského filmu na pražské půdě nikdy nezahynou na úklidě a že hlavní město Praha bude forever, navždy sponzorem tohoto úžasného festivalu. To velmi rádi slyšíme, Pavle, primátore. Já. Mě se nedávno jeden můj kamarád od filmu zeptal, jestli jsem naposled viděl slovenský film a já se přiznám, že jsem musel strašně dlouho přemýšlet, než jsem se nějaký vzpomněl. A už jsem myslel, že to mám za sebou a on mě to nenechal na mě kůži suchou a říkal, když jsem naposled viděl německý film. A to se přiznám, to už mě opravdu bolelo a zakončil to otázkou, když jsem naposled viděl rumunský film a to jsem kapituloval. Tak já bych si při této příležitosti dovolil poblahopřát organizátorům. Všechny tady ty filmy tu máme. Prostě dobrý, rumunské, úžasný, německé. Že tady můžeme vidět nějaký nejenom americký film, ale také občas nějaké ty evropské a dokonce ze zemí, o kterých to vlastně víme hodně, ale o té kinematografii víme strašně málo. Takže blahopřeju. Díky, pane primátore. Můžu se zeptat, pokud se podaří sehnat dost peněz na natočení vašeho životopisu, jste připraven poskytnout váš příběh? Kolik se platí za práva? No to může být docela slušný balík, opravdu. Jo, nějak dohodnout. Spousta festivalů by se z toho dala zasponzorovat úplně bez problémů. Kdo byste tak rád, aby režíroval takový film z evropských režisérů? Mají to být evropští nebo američtí? Jenom evropští, protože nechceme žádná americká jména slyšet. Tak já bych to svěřil někomu, kdo mě má rád. Třeba... To by se špatně hledalo. Ne, já to nechám na vás, na odborníci. Dobře, Honzovi Svirákovi ne, co, dáme to. A tak Honzovi to můžeme. A Honzovi to ne, dobře. A nebo ne? Ne. Tak ne, já nevím. Ne, a ještě poslední otázka, hrál byste sám sebe, nebo... Protože už jste teď trošku s filmem začal koketovat, zatímco někteří jiní slavní pravicoví politici se k filmu u filmu začínali u filmu třeba Ronald Reagan, Arnold Schwarzenegger samozřejmě. Tak vy zdá se jdete opačnou cestou. Nejprve politika a teď chyťte doktora, primátor. Kam to půjde dál? Já prostě trénuju poctivě a já myslím, že bych tu náročnou roli zvládnul. Dobře, pane primátore, my vám teď dáme takový dárek, který vám pomůže tu vaši nelehkou roli, filmovou i politickou, dobře zvládnout. Vyčkejte tady na tomto místě okamžik. Já pro ten dárek zajdu zde za roh. A to něco uvidíte. Já si utíc teď. Síla si nerozumí tady s elektrickými obory. Pane primátore, toto je meč rytířů Jedi. Poznáte podle barvy, kterému rytíři Jedi patří? Purpurová barva. Vystupoval v té nové trilogii Rytíř černé pleti. Tak necháte se podat, dobrá. Tak to je meč rytíře Mace Windu. Hrál ho Samuel L. Jackson. A tu barvu jsme zvolili záměrně, to je nadstranický meč. Ani červený, ani modrý, takový purpurový. A ten vám umožní rozetnout ta veškerá náročná rozhodnutí, které vás ve vaší lehké funkci potkávají. Takové efekty dělá dokonce, když dovolíte, nezraní vás to, ale jenom takhle. Pardon, ale jo, takhle, já radši na sobě trochu brutálněji. Ano, takovéhle efekty všechny to dělá, jenom pozor, je to opravdu jenom pro chvilku meditace, kdy budete rozvažovat, tnout, netnout. A není to určené pro boj muže proti muži, prostě. A ani pro děti do 3 let. Ale máte syny ve věku, kteří určitě si to od vás rádi půjčí a prostě tady se to vypíná takhle, jo? Vypnu. Můžete to nosit do školy? Do školy? No, světelné meče myslím ještě nebyly zakázány. No. Tak, ale pozor, aby nebyl ten meč cizen, víte, to je velký závazek. V okamžiku, kdy tento meč přijmete teď, tak se opravdu zavazujete na věky věků podporovat evropský film a jeho
prezentaci na půdě kina Světozor a Aero. Takže přijímáte, Pavle, tímto tento světelný meč rytířů Jedi? Tak je to velký závazek. Nevím, jestli si mohu dovolit říct to ano. Řekni to, Pavle. Ano. Tímto tě pasuji na rytíře evropského filmu. Ber meč a díš jíři slávu. Děkuji a při evropskému filmu je to dobré. Dovolte, abych vás pozval po skončení projekce zápětí promítaného filmu do primátorské rezidence na takový závěrečný mejdan. Primátorská rezidence na Mariánském náměstí vedle městské knihovny. Je to nádherný barák, dům, objekt postavený ve stylu Art Deco. Uvidíte vevnitř, že nebudete pozvání litovat. A kromě toho tam jistě bude dobré pohoštění, takže všichni jste zváni. Trefíte tam podle tohoto popisu, víte všichni, kde to je, prosím vám? A protože my jsme to třeba nevěděli tak jako úplně jenom, kde je rezidence primátora. Mariánské náměstí víme. Městská knihovna víme, to je ta jiná knihovna, ta těsně, neproblematická. Těsně vedle městské knihovny. To základní směřování je směr na Staroměstské náměstí a tam už se pak všichni doptají. Dobře, výborně. Díky. No, my taky děkujeme.